Dobrý den, vítejte u dalšího videa, ve kterém si ukážeme vysvětlení triku magická krabička. Protože toto video bude skutečně obsahovat pouze vysvětlení, podívejte se i na předvedení, odkaz na něho máte tady na obrazovce. Pokud byste chtěli vidět předvedení i vysvětlení na jedné stránce, není nic jednoduššího, než se podívat na web partytriky.cz na stránku příslušného triku. Tam najdete mimochodem i textový návod s postupem. Odkaz na web partytriky.cz na stránku triku máte také zde na obrazovce nebo také dole pod videem. Nyní už se ale pojďme podívat na předvedení tohoto triku. U tohoto triku je skutečně důležité, aby si divák myslel, že se jedná o balíček karet jedné barvy. V mém případě by to byla červená barva, takže já zde mám červenou kartu na vrchu a potom červený obal od karet. Ve skutečnosti zde mám na vrchu pouze tuto červenou kartu a zbytek balíčku je modrý. Tato karta nahoře není obyčejná, jedná se o oboustrannou kartu. Tu si budete muset buď to vyrobit, anebo zakoupit. Já jsem si ji vyrobil slepením dvou karet k sobě. Není to tedy žádná rekvizita, která by byla složitá na vytvoření. Tento trik tedy začneme s touto oboustrannou kartou nahoře. Vy můžete dělat nějaké míchání, ale musíte dbát na to, abyste neodhalili, že se jedná o balíček karet jiné barvy. No a ta vaše oboustranná karta vždycky musí skončit nahoře. Jakmile budete spokojeni, dáte divákovi na výběr a to tak, že odeberete část karet a takto budete jednu kartu po druhé odendávat. Já jsem se ještě snažil udělat ten dojem v podvědomí diváka takový, že se jedná o červený balíček. Snažil jsem se ho umocnit tak, že jsem po odendání jedné z karet vždycky ukázal poslední kartu, to znamená tu naši červenou. Tím skutečně do podvědomí se divákovi dostane to, že se jedná o červený balíček. Dejme tomu, že divák se zastaví tady na této kartě, to je v pořádku, vy zbytek karet dáte nahoru. To znamená, že máte divákem vybranou kartu a hnedka jste dali nahoru vaši oboustrannou. Nyní karty vezmete a dáte je do krabičky. Tento trik, jak uděláte, je na vás, nemusíte používat krabičku, já se vám to snažím vysvětlit tak, jak jsem to udělal v předvedení. Nyní stačí udělat nějaké magické gesto a krabičku otočit. Nyní karty vyndáte, takže je hnedka vidět, že jejich barva se změnila. Já jsem ještě v předvedení takto ukazoval karty po blocích, no ale dříve nebo později vy se dostanete k té červené kartě. Nyní je situace taková, máte červenou kartu a divákem vybranou kartu zde. Je tedy na vás, abyste tu červenou nebo tuto divákem vybranou kartu dali pod vaši oboustrannou. Takže já jsem to udělal tak, že jsem trošičku vypíchl tuto kartu, jako bych naznačil, že ji chci otočit, ale ještě jsem se podíval na zbytek karet, jestli jsou skutečně modré. Nyní přichází čas na double lift, tedy otočíte dvě karty tak, že se jedná, nebo že to vypadá, že se jedná o jednu jedinou kartu. Tutoriál na double lift jsem natočil zvlášť, takže se na něho podívejte. Odkaz na něho máte tady na obrazovce nebo hnedka pod videem. Takže ještě jednou, divákem vybraná karta je tady, no a naše oboustranná karta je tady. Vy nyní uděláte double lift, tedy otočíte dvě karty, no a nemusíte dělat další double lift, stačí, když odendáte divákovou kartu, dáte si ji bokem, no a zbytek karet projdete dále. Musíte si ale dát pozor, abyste neukázali tuto červenou kartu, takže vy si ji takto schováte za ty ostatní, takže nebude vidět. Budete pokračovat až do konce. No a nyní můžete si vytvořit svoji vlastní historku a způsob. Já jsem to udělal tak, že jsem divákem vybranou kartu třel o náhodnou kartu z balíčku a nakonec jsem odhalil, že se divákem vybraná karta změnila zpět na původní barvu. Tento trik je poměrně jednoduchý, nevýhodou je ta oboustranná karta a také to, že po předvedení zbyde někde uvnitř balíčku. Pokud byste si tu oboustrannou kartu vytvořili slepením dvou kart k sobě, tak to znamená, že ona je o něco tlustší a není tady problém sejmout a snadno ji lokalizovat, sejmout přímo na ní. To můžete tedy využít, sejmete balíček, dáte oboustrannou kartu na spod, no a dále ji můžete jednoduše odejmout tak, aby si toho divák nevšiml. Doufám, že vám to pomůže, doufám, že se vám trik líbil, pokud ano, dejte like. Uvidíme se u příštího videa.